Miroslav Effenberger z Přibic u Brna visel své první datlovníky ještě co by školák. V 11 letech vypěstoval první fíky a o rok později absolvoval první výstavu vlastních kaktusů. Lásku k exotickým rostlinám podtrhl studiem na zahradnické fakultě Mendelovy univerzity v Lednici. Dnes v Přibicích, 30 km jižně od Brna, provozuje se svým kolegou unikátní exotickou zahradu. Začalo to tak, že od mládí mě bavilo pěstovat právě palmy, olivovníky a podobné rostliny a byly z toho postupně nějaké přebytky, které jsem začal prodávat. A samozřejmě čím to rostlo víc a víc, tak se k nám zastavovalo víc a víc lidí a měli zájem třeba o jiné druhy, které jsme ještě neměli, nebo větší rostliny, takže jsme postupně začali i rostliny velké dovážet. A protože původní prostory přestaly stačit, v dubnu roku 2021 otevřel už se svým kolegou novou exotickou zahradu s okrasným jezírkem a řadou vzrostlých palem a olivovníků. Máme tady více než 40 druhů palem, zejména ty odolnější, které některé zvládnou i zimy kolem 12-14 stupňů bez poškození. Máme tady olivovníky, které jsou zhruba stejně odolné, jak tady ty nejodolnější palmy. Používají se často právě pro volnou výsadbu do těch zahrad, které jsou částečně chráněné. Olivovníky tady přitom nabízejí ve všech velikostech. Od nějakých malých sazeniček až po obrovské exempláře, které mají až 300 let. Jsou velmi oblíbené v tom, že olivy se z nich dají normálně sklízet. Jedlé jsou pak, když se nakládají do slaného nálevu, nebo si z nich můžete lisovat vlastní olej. Kromě toho tady pěstují a nabízejí i exotické ovocné stromy, jako jsou kiwi, liči, granátová jablka, kaki a mnohé další. Co se vlastně týče tady těch plodivých věcí, tak například to kaki s tím granátovým jablkem, to jsou vesměs u nás v České republice dobře plodivé ovocné stromky, s tím, že je potřeba je vysazovat na jižnější strany, na nějaké hlavně slunečné strany, aby ty ovoce u nás dozrávaly. Ta mrazůvzdornost, tam se pak pohybujeme kolem minus 14 stupňů. Zase, když se jedná o silnější mráz, tak je potřeba například zabalit do netkané textilie. Velkým hitem jsou také fíkovníky. My máme svůj klon fíkovníku, kterému říkáme pálava, který je velmi odolný vůči mrazu, nemá problémy s mrazy kolem 15 stupňů, je velmi plodná odrůda a zároveň má dvě úrody ročně, takže to patří mezi top, když to řeknu, naše produkty. Ten klon vyšlechtil můj strýc na pálavě, proto má ten název pálava. Exotická zahrada v Přibicích u Brna je tak jednou z mála, kde si exotické rostliny pěstují sami ze semenáčků. Navštívit ji můžete nejen za účelem nákupu, ale i pro potěchu oka. Více informací najdete na www.exotickazahrada.cz.